Strana 38, cvičení 4c. Jsme na opakovací stránce, takže prosím nejdříve cvičení přečtěte a vypracujte samostatně. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme, abychom si porovnali společná řešení. Všechno máte vypočítáno, narýsováno, tak se na to jdeme podívat. Takže je to úloha C. Vypočítejte obvod rovnorameného trojuhelníku x, y, z rameny x, y, z, délka strany x, y rovná se 5 cm, délka strany y, z rovná se 6 cm. Čím jste začali? Asi samozřejmě náčrtkem, tak si ho udělám také. Vypočítejte obvod rovnorameného trojúhelníku. Co to znamená rovnorameného? Člověk má dvě ramena. Jedno rameno, druhé rameno, které jsou stejně dlouhé. Tak, x, z s popisováním vrcholu ještě chvíli počkám, protože tady je s rameny. X, Y, Z, tak, ramena, ramena mají jeden společný vrchol, x, y, z, x, takže x vidím na obou ramenech, takže ho zapisuji sem a dopisují vrchol y, takže tady je rameno y, x a zde je rameno x, z. Tak, dopíšeme délky stran, x, y, 5 cm takže to patří sem a YZ sem, 6 cm. Tak, jedná se o rovnoramený trojuhelník, takže když jedno rameno má délku 5 cm, tak i druhé rameno bude stejně dlouhé. Proč jsem to sem dopisoval? Protože mám počítat obvod. Obvod to je součet všech stran, tak to vememe takhle dokola strany y z plus délka strany z x plus délka strany x y. Doplníme délky stran 6 cm plus 5 cm plus 5 cm. Tak, ovod rovná se 16 cm. Tak to je výpočet, no a vy jste rýsovali, takže se podívám ještě na řeši... podíváme na řešení toho rýsování, tak zkontrolujeme obvod, ano, 16 cm, to jsme spočítali správně, no a vy jste asi rýsovali od základny, čili nejdřív 6 cm úsečka a potom pomocí dvou kružnic, jedna kružnice se středem y a poloměrem 5 cm se protnula s druhou kružnicí, která měla střed ve vrcholu Z a poloměr také 5 cm, vznikl jako průsečík vrchol X, ale když si prohlížím tady to řešení, tak oni začali jedním ramenem 5 cm a kružnice neměly Společný poloměr, ale různý. Jedna kružnice měla 5 cm, protože to bylo druhé rameno, no a druhá poloměr 6 cm, protože to byla základna. Takže vidíme tady dvě řešení, alespoň jedno z nich vy určitě máte, takže jsem rád, že se vám to také povedlo.